ten název, a co jsem si nezapamatoval. Kulavý blesk! Pro nás je důležité, že ten rozvod je kompenzován svatbou, opatrná víte. Ratovali. Když se cestěvují do domu, kterým se nejde. Fazekašovi jdou do bytů po opatrně opatrně. Ale uvědom si, že tady se naše rodina prostě panstvo, nemáte někdo chuť na dobrou brazilskou kávu?